To je co? Takhle to vypadá, když se ráno probudíte v Innsbrucku. Pod náma město, nad náma hory. Innsbruck je metropolí uprostřed Alp. To znamená, že se dopoledne můžete vysportovat za humny ve 2000 a večer si užívat historického města jako třeba v Praze. Mutters je vesnice jak vystřežená z tyrolského katalogu. Kytky, balkóny, selské stavení a leží jen pár kilometrů nad hlavním městem spolkové země, jejíž prakticky celou rozlohu pokrývají Alpy. I slabý němčinář si přeloží název města Innsbruck jako most přes řeku Inn. Páté největší město v Rakousku je sídlem biskupa, univerzity, zhruba 130 tisíc obyvatel a oblíbeným cílem turistů v zimě i v létě. Přitom třeba z Plzně vám navigace ukáže do Innsbrucku jen 4,5 hodiny, což je třeba blíž než do Ostravy. Hotel Seppl má nejen skvělý výhled, ono, Alpy jsou tady opravdu kam se podíváte, ale i slušné cyklistické zázemí. Beru si kolo z garáže, hele, je tu i nářadí, a odjíždím za svým průvodcem na nádraží. Tedy vypadá to jako nádraží, ale je to obyčejná zastávka tramvaje. No, obyčejná. Přijel jsem vlakem z Innsbrucku a je to vážně cool. Můžeš jet vlakem z centra přímo do lyžařského střediska a odtud jet na horském kole. Nasedneme tady na tramvaj a za 5 minut jsme na kopci. Tramvaj vede z Innsbrucku až pod sjezdovku, kde přestoupíme už na klasičtější horskou MHD na lanovku. Předtím ale ještě trochu potrénujeme. Dost jsem se vyděsil, že mě Api chce vzít na ty smrťáky vpravo, ale ne, ty jsou fakt pro profíky. Naštěstí jdeme jen na ty jednoduchý pump tracky, které jsou pro děcka. No tak, je to nejtěžší, co jsem kdy v životě jel. Api mi ukazuje, jak se to dělá a já vám ukážu, jak se to nedělá. No, nevím, jestli jsem připravený, ale jedem. Teď pojedeme asi 712 metrů nahoru lanovkou a pak můžeme dolů sjet buď jako downhill, anebo zkusíme cross country. Ukážu ti tu skvělá místa. Když mluví Api o kole, svítí mu oči jak odrazky vpletené do drátů bicyklu. Už jste si asi všimli, že má v hlavě okolečko navíc, tedy okolo, které to v mozku přehodí vždycky na tu nejlepší cestu pro biking. Už mě nepřekvapí ani to, že tu Api pořádá i zimní výšlap sjezdovky na e-bajku. Vyjedete na elektrosnowbajku po sjezdovce nahoru, dáte si hřebenovku, pivko a pak hurá dolů. Já jsem rád, že je léto. Nejen kvůli kolu, ale i kvůli výhledům, kravičkám, jezeru a taky kvůli Innsbrucku dole. A ty, to je absolutní bomba. Já jsem každou vteřinu překvapený, co ještě tady můžu vidět. Máme tu hodně tratí na downhill, ale skvěle si tu zajezdíš i cross country. Je to asi 400 km cross country tratí ve formě značených stezek pro horská kola. Je to tady opravdu nádherné. Super. Od jezera sjedeme k lanovce a čeká nás cesta dolů z kopce, takže chtě nechtě downhill. U stanice lanovky je nadmořská výška 1608 metrů. Dolů je to teda dobrých 800 metrů během zhruba 5 kilometrů. Začátek je jednodušší, ale pak se to rozjede. Pro ty, kteří by se na to netroufli, vede dolů i obyčejná štěrková lesní cesta. A to ještě tento downhill není to nejtěžší. Api si ale zábavu najde všude a předvádí psí kusy i tady. Zastavíme se ještě u Naterze. Více než 80 let je tam veřejná plovárna uprostřed přírody. Děti skotačí ve vodě, do Innsbrucku jede autobus každou hodinu, ideální základna pro rodinnou dovolenou. Navíc, když se tu ubytujete, tak vám tu jeden den zdarma děti ohlídají a vy můžete do hor nebo do města. To ubytování může mít i docela zajímavý rozměr. Vedle klasických kempových modelů, stan, karavan, chatky a tak dále, tu můžete vyzkoušet i nový trend, glamorous camping, tedy glamping. No posuďte sami.
sjíždíme konečně do města. S Apim nám to trvá na kole 20 minut. Voda ovšem z vrcholků hor do údolí podzemními prameny putuje až 20 let. Nabere sebou soli a minerály a je to tak ta nejlepší voda v Evropě. Není divu, že se po ní cítíte o 20 let mladší. Nebojíme se tedy osvěžení z pramene v parku nebo kdekoliv jinde ve městě. Z fontánek třeba i na náměstí se dá opravdu pít. Světoznámá íránská architektka Zaha Hadid zanechala v Innsbrucku svou stopu nejen v podobě skokanského můstku, ale i jako stanice dráhy veřejné dopravy, která vás může vyšvihnout během 20 minut až do výšky 2,5 tisíce metrů. Innsbruck je jedinečný svým umístěním mezi dvěma hřebeny alpských pohoří. Město této výhodě přizpůsobilo i pojetí veřejné dopravy, a tak tady vlastně nepotřebujete auto. Je tu dokonce i letiště. Všude se dostanete MHD nebo přímo na kole. Pro cyklisty je tu připravená infrastruktura dokonce i s veřejnou myčkou. Město prostě žije, k čemuž přispívá i univerzita a jejich 40 000 studentů, kteří nejsou uklizeni někam na periferii, ale tvoří nedílnou součást širšího centra. Dostáváme se k řece, která dala Innsbrucku název a dává mu i část jeho charakteru. Je chladná, divoká, čistá. Nám zase dá další možnost pro cyklistiku. Máš několik možností. Můžeš zabočit směrem do Itálie k moři. K jezeru Garda. Kamkoliv budeš chtít. Jak se říká, všechny cesty vedou do Říma. Bez problémů odtud dojedeš až do Budapešti. Musíš se pořád držet řeky Inn. Do Vídně nebo Budapeště ale nemusíte. Můžete se tak cítit i v historickém centru Innsbrucku. Jak jsme na začátku zmínili, je tato alpská metropole jedinečným spojením hor a sportu s městem a historií. Ve středověku byl Innsbruck jedním z největších měst v rakousko-uherské monarchii. Pojďte, ukážu vám ta nejzajímavější místa. Touláme se křivolakými uličkami kolem hospůdek, kaváren, chrámů, paláců a celé té historie císařského města, jehož kořeny jsou staré už 3000 let. Největším symbolem a turistickým cílem je asi zlatá stříška. Pozdně gotický arkýř císaře Maximiliána I. z konce 15. století. Teď se nacházíme uprostřed innsbruckého starého města a přímo před sebou vidíme zlatou stříšku, Goldene Dachl, s pozlacenou střechou, kterou nechal postavit císař Maximilián ve středověku po svatbě s italskou princeznou Biankou. Tehdy město představovalo jediné spojení mezi severní a jižní Evropou. Císař seděl na trůnu a kontroloval pohyb lidí z jedné strany mostu na druhou. Město není jen muzeem architektury. Jak místní, tak turisté v něm naleznou i kulturní vyžití. Pravidelné open-air koncerty se konají například nejen na nádvoří nového císařského paláce, ale dokonce i v horách. Genius loci vás dostane a přestože se hory s městem dají stihnout i během jednoho dne, určitě je lepší zůstat déle. Je tu toho tolik, že se z toho člověku přehřívá hlava. Musím se trochu schladit. Tak to byl mazec. Pokud znáte Innsbruck jenom jako most přes řeku, budete zírat. Město, hory, řeka, kola, takové místo není snad nikde jinde na světě. Bike.